pondělí 6. listopadu odpoledne přijel do Kralup nad Vltavou na besedu s občany předseda České strany sociálně demokratické pan inženýr Miloš Zeman, který nám také poskytl rozhovor. Pane Zeman, mohl byste nám ve stručnosti objasnit nejdůležitější body vašeho volebního programu? My vycházíme z toho, že dříve, než řekneme, co chceme konkrétně pro lidi dělat, musíme říct si, odkud na to vzít. A proto naším prvním krokem v případě volebního úspěchu by byl boj proti daňovým únikům, proti korupci veřejných činitelů a proti praní špinavých peněz. Neboť tady se ztrácí desítky miliard, které chybějí v rozpočtu na zdravotnictví, na školství, na bytovou politiku nebo na sociální péči. A samozřejmě, že sociální demokracie má jiné priority než Občanská demokratická strana. Pro nás není nejdůležitější profesí bankéř, ale učitel. A domníváme se, že investice do vzdělání jsou tou nejpodstatnější dlouhodobou investicí. Pro nás je prioritní řešení situace rodin s malými dětmi a mladých manželství, které trpí současnou bytovou krizí. A řešení situace ve zdravotnictví, kde poslední stávka lékařů obnažila problémy, které zdravotnictví po 3 letech vlády ODS má. Takže kdybych naše priority shrnul, je to boj nikoli proti poctivým podnikatelům, ale boj proti ekonomickým mafiím a korupci v tomto státě. A je to úsilí o pomoc malým a středním podnikatelům v jejich rozvoji, úsilí o urychlení ekonomického rozvoje této země průmyslovou i proexportní politikou a úsilí o řešení otázek zdravotnictví, školství, ochrany životního prostředí a sociální péče. Mohu se zeptat, jak byste řešil například, kdybyste k tomu měl potřebné pravomoci, současné problémy se životním prostředím? V našem programu předpokládáme tvrdou penalizaci ekologicky škodlivých technologií. Ale nejenom to, program nemůže obsahovat pouze represi. Musí obsahovat také podporu ekologicky šetrných technologií, ať už jsou to bezodpadové technologie nebo nízkoodpadové technologie, recyklace odpadů a podobně. Bude mít z vašeho volebního programu také nějakou výhodu naše město Kralupy nad Vltavou, nebo proč by vlastně měl občan našeho města volit Českou stranu sociálně demokratickou? Víte, my vycházíme z toho, že Kralupy jsou jedním z center české petrochemie. A jak víte, dochází k privatizaci našich podniků, včetně privatizace do zahraničí. My tuto cestu pokládáme za velice nebezpečnou, protože zahraniční vlastník může mít tendenci omezovat výrobu nebo sem umisťovat ekologicky škodlivé výroby, které jsou v jeho zemi zakázány. A právě proto podporujeme takzvanou českou cestu, což se týká nejenom petrochemie, ale například i telekomu a celé řady dalších aktivit. Právě proto, aby vlastnictví národního majetku zůstalo v českých rukou a nepřesouvalo se za značně podhodnocenou cenu do zahraničí. Beseda se konala v sále kina Společenského domu Vltava a kromě pana Zemana se jí zúčastnili za Českou stranu sociálně demokratickou také poslanec parlamentu pan Stanislav Gross a první místopředseda ČSSD pan Karel Machovec. Ve svém úvodním slově se pan Zeman snažil vyjádřit hlavní body volebního programu strany. Zajímavá byla například koncepce bytové politiky. Všichni jistě víme o nedostatku bytů, na stavbu domků zase nejsou peníze. Sociální demokraté jsou pro oživení výstavby na komunální úrovni. Obec by v tomto případě měla poskytnout pozemky a inženýrské sítě.
Finanční zdroje pro bytovou výstavbu by se mohly čerpat z penzijních fondů. Jako startovací kapitál by postačilo uvolnit 10% z finančních prostředků z Fondu národního majetku. Tento model bytové výstavby s pomocí penzijních fondů běžně funguje v západní Evropě. Sociální demokraté se také stále snaží o prosazení zákona o prokazování původu majetku, který rovněž nechybí ve vyspělých státech Evropy a zamezuje praní špinavých peněz ve státě. Další dotazy se týkaly bezpečnostní a branné politiky ve státě, školství, restitucí a dalších problémů.